Vážení přátelé, milí hosté, vítejte na slavnostním gala večeru 17. všesokolského sletu. Večer nebude pouze přehlídkou nejlepších sokolských sportů, ale provedeme vás i našimi nejdůležitějšími historickými okamžiky. Pojďme se společně podívat, jak to celé začalo. Spolu založil roku 1862 český Sokol. Říká se, že v mládí vídal Tyrš v růžových zahradách děčínského zámku dvě sochy gladiátorů. A v okamžicích, když se na ně koukal, se v jeho hlavě rodily první zárodky největšího tělocvičného spolku – Sokola. A právě podle těchto dvou soch, tedy po vzoru antiky a olympijských her. Jindřich Fichtner se narodil v Praze a byl považován za stělesnění občanské ctnosti a obětavosti, která umožnila uskutečnění sokolských ideálů. Oba muži se poprvé setkali v Myslivně a ve Rodisku a dobrovolně společně založili Českou obec sokolskou. Inspirováni krom antiky i tělocvičným spolkem Turnerství z Německa.
Podobně jako v českých zemích, také v Americe přispělo sokolské hnutí ke vzniku československého státu. Česká a slovenská krajanská komunita v USA se stala významnou oporou Masarykovy zahraniční mise a plně se přihlásila k myšlence vzniku samostatného Československa. Se v roce 1936 na berlínských olympijských hrách stal symbolem nezdolnosti sokolstva a převedl jednu z nejlepších sestav v gymnastické historii. Muži na značky.
Pařížské konferenci dochází k záboru pohraničí. Tisíce sokolů prchají do vnitrozemí, kde pro ně, ale i pro ostatní uprchlíky, zajišťují sokolské jednoty ubytování, stravování a poskytují jim i další péči. Za mimořádně nebezpečnou českou obec Sokolskou. K zákroku proti ní došlo v rámci takzvané akce Sokol. Na počest všech sokolů a sokolek, kteří obětovali pro svou vlast své životy, si připomínáme 8. říjen jako památný den sokolstva. A od roku 2019 i jako jeden z významných dnů České republiky. Thank you.
This love that hangs its head in shame.
Just to talk on.
Další obrazek nás čeká mimo jiné basketbal. Dvojtaktu Sokola Pražského. Zrod basketbalu na Sokolu Pražském se datuje do roku 1995, kdy zakladatelka oddílu a basketbalistka století Milena Jindrová byla jen tak v pomoci s trénerem basketbalového kroužku, kde v té době dělal své první basketbalové kručky její syn Martin, který je momentálně prezident klubu. Doprovodí basketbalisty ze Sokola Pražského i breakdance Sokol Hranice pod vedením Jakuba Tománky. Obecně velký vliv USA ve sportu je jasně patrný. Americké sporty mají v zahraničí obrovské základny, no a po revoluci se sportu a tělovýchově otevřely nové, netušené možnosti. Některé sporty jsou dokonce tak pevnou součástí americké subkultury, že jsme si je přivezli i sem. Dnes večer neuvidíte baseball, jo? Přestože Oakland Arena je velká, nikdo nemůže riskovat home run přímo do publika. Ale za to uvidíte dva jiné americké sporty, které ale rovněž začínají na B. Konkrétně basketbal a breakdance.
Dobrý, stačka by zvládla i kratší, ovšem vím, že jsou tu lidé, kteří běhají 24:30, že? No, já jsem jednou díval na autobus a rozhodně jsem ho nedoběhl. Takže já teď do tebe vyklu, podlezu, přeskoč přelez, ale nepodlez, tak já jsem podlezl a zeptáme se, co se odehrává tady. Tak třeba zastavím rovnou vás, my už to umíme, že? Takže co se tady staví? Tady stavíme choreovou skladbu. Na to potřebujeme 7 koberců a bude nás to cvičit celý tým, takže krása. A co znamená pódiová skladba? To je vlastně taková sestava, jako gymnastická, ale ve více lidech. A jsou tam jak prvky, tak nějaké pohyby, trochu podobní tanci a tak. A nehodě o synchronizaci, takže chyba. Snad to cílíme dokonalé synchronizaci. Děkuji. Na kterou se bohužel budu jenom dívat, pokud jste čekali, že na ní vylezu, tak vás zklamu. Ale zeptám se, prosím vás, je tady dneska večer Věra? Je tady někde Věra? Já věřím, že je, protože Věra Čáslavská bude navždy v našich srdcích. Potlesk pro Věru Čáslavskou, prosím. Pánové, vy na kraji vypadáte, že toho moc dělat nepotřebujete, pojďte ke mně. Oni to zvládnou za vás. Vy ne? No tak vy je pojďte. No tak vy taky ne, jasně. Takže co tady stavíte? Tady stavíme dopad po air tracku. A na air tracku se dá dělat co? Různý akrobatický řady, můj dopředu nebo dozadu. Jo, budete dělat dneska dopředu nebo dozadu? Teď jsem vám rozuměl. Jestli budete dneska dělat ty řady dopředu nebo dozadu? Já nebudu dělat nic, ale tady co budu skákat. Paráda, tak se vám rozhodně. Kde vás máme? Tak výborně. Prosím tě pozor, já se tě zeptám. Tohle je co? Tohle je velká trampolína. A na té se dělá co? Skáče. Striktní hody. No a co se na ní skáče? Různé salta a bruté. A salta třeba jako i salto mortále? Přesně tak, no to radši ne. Jaký je rozdíl mezi saltem a saltem mortále? U salta to přežijete, u salta mortále se zabijete. Tak. Musím vás ale skalat dneska u jiném salto. Nebo to je vela. Thank you.
Letos je to 100 let od zlaté olympijské medaile Bedřicha Šupčíka. Byl to vůbec první Čechoslovák, který nám zlatou medaili z olympijských her přivezl. No a protože za dveřmi už za pár dní jsou ty další olympijské hry, tak já bych chtěl našim reprezentantům popřát hodně sil, hodně úspěchů a taky spoustu energie pro psaní nové kapitoly olympijských vítězů. Nejžhavější sokolské želízko v ohni bude obhajitel bronzu v šermu Alexandr Šupenič. Ale novou kapitolu Sokola také začíná psát nové vedení české obce sokolské. A proto bych teď rád pozval na plochu předsedu České unie sportu Miroslava Janstu. Člena Rady národní sportovní agentury Františka Horáka. A konečně starostu české obce sokolské Martina Chlumského. Takže dobrý večer, sestry a bratři, dámy a pánové. Musím říct, že jsem dojatý a nevím ani, co mám říct, protože to vystoupení je úplně skvělý, atmosféra perfektní, takže děkuji všem, co tady jste. Sokolský sled má velkou tradici, je tady více jak 140 let a věřím tomu, že bude pokračovat dál. Je to už vlastně 17. sled a musím říct, že sled je vlastně taková oslava sportu v České republice. Ať už je to výkonnostní, všestrannost, takže chtěl bych poděkovat všem cvičencům, kteří tady jsou, kteří budou cvičit ve čtvrtek a v pátek. Na toto vystoupení těším, protože ve čtvrtek určitě vás navštívím a budu vám fandit, držet pěstí, jak to všechno dopadne, tak jak jste to natrénovali a nacvičili. A samozřejmě těším se na tento týden, abyste si užili a my taky všichni s tím sportu a my jako Národní sportovní agentura finančně podporujeme tento sled, protože víme, že to je významná sportovní akce, která má dalekou historii a myslím i velkou budoucnost. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, vážené bratři, vážení sestry. Je mi ctí vás pozdravit při tak krásné události, jak je váš 17. sled. A těšil se mi mluvit po kolegovi, protože on řekl vlastně všechno. Máte úžasný program, jste skvělí, máte úžasnou hudbu, moderní hudbu, je třeba jenom vám závidět a přát vám. Jste skvělí ve výkonnostním sportu, máte skvělou sportovní všestrannost. Ale hlavně už to tady bylo řečeno, nejen to, ale vozíte i medaile z Olympia. A první zlatá medaile vždycky bude spojená se Sokolem, medaile pro Československo, medaile pro Česko. Můžu vám jedině s hlubokou pokorou popřát, aby vaše organizace sílila, protože vaše organizace, když sílí český sport a sílí česká státnost, že já jsem strašně rád, že si připomínáte, že vy jste byli u toho, kdy vzniklo Československo, když se obnovilo Česko. A to vždycky bude jenom s vámi spojeno a s nikým jiným. Jste nejstarší spolek, nejsilnější spolek
a já vám přeju v rámci sletu hodně úspěchů, hodně radosti a ve vašem konání nazdar. Tento večer je velkým poděkováním vám všem. Mohli jsme si prožít ten sokolský příběh od samého začátku až po současnost. A věřím, že pro nás to byl nezapomenutelný zážitek. Každý z nás teď píše další kapitolu toho sokolského příběhu. Jaký bude, je jen na nás. Ale podle toho, jaká tady vládne atmosféra, pozitivní energie, nadšení všech vystupujících, i vás, odpory z publika, tak ten příběh, přátelé, ten bude dlouhý a věřím, že nikdy neskončí. Partnerům, zejména Národní sportovní agentuře za tu štědrou podporu, dále společnosti Penny, dále České televize, všem dalším partnerům, protože bez nich to nešlo. A velký dík patří také Honzovi Hautovi a režiséru Danu Komarovi, protože oni přišli s myšlenkou příběhu, který vám tu dnes odvyprávili. A za to jim patří velký dík. A samozřejmě, velký dík patří všem vystupujícím a také všem, kteří jsou v zákulisí. Jejich práce tady možná teď není vidět, ale bez nich by ta show nebyla tak krásná a určitě bychom to tak perfektně zvládli. Letošní sled máme krásné moto. Já si myslím, že je čas na to, aby jsme si ho všichni řekli. Sled! Dobře, tak ještě jednou. A teď ať zboříme strop, takže sestry a bratři, sled!
Děkuji. Předseda starosta České obce Sobolské Martin Písky, děkuji vám moc, pánové. Díky moc. To, co těch 100 let od první olympijské hry symbolicky pojí, je právě lano. Podívejme se teď společně na vystoupení šplhu toho olympijského a závěsné akrobacie. Takže spojíme tradiční olympijský šplh s tím moderním pojetím, právě se závěsnou akrobací. Užijte si.
Na brzegu nowem, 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 na brzegu nowem